na pozvání. Zeptala, kdo? Honza? Kdo? Kraus? Neznám. Ne, pardon, nevím, já nevím, jak to byla tvoje. Já jsem byla mile překvapená hrozně moc. To je asi celý. Fakt jsem byla prostě překvapená. Já jsem byla potěšená, ale nejdřív mi to nedošlo, protože mi volal Martin Hradecký, který řekl, že Honza Kraus tě vybral. Nevěděla jsem, že to je do té show, tak potom mi to došlo. Tak jsem byla překvapená, mile ráda, potěšená. Představu mám, ale jestli se ta představa vyplní, to je otázka. Já ne, ale vím, co chci říct. A máme teď ty představy říct jako? Tak já si představuji, že se Honza asi bude ptát, jak vůbec nás třeba napadlo jít dobrovolničit do nemocnice. Co ty? Tak je otázka. Na co se asi bude ptát pan Jan Kraus? No, proč dělám, proč jsme se rozhodli jít prostě pomáhat do nemocnice. Myslím si, že to je základní otázka. No, já bych se ho zeptala, jestli by šel třeba taky dobrovolničit do nemocnice. Jestli by ho to vůbec jako napadlo samotného. Já bych se ho zeptala, jestli někdy uvažoval nad tím, že by po smrti daroval svoje tělo. To je velký téma. Trošku jo. Taky trošku.